Cesta pokračuje celkem plynule. Máme zelenou, jak se někdy obrazně říká. Marně přemýšlím, kde teď asi jsme. Přemýšlím o tom za vás. Ve východním Slezsku, chcete-li. Pane Brenské, musíme být takhle střežení. Jak to myslíte? Nestačilo by například čestné slovo, že se nepokusíme o útěk. Myslíte, že nás to dvakrát těší? Vagony, kterých je nedostatek, slouží vám. Stráže tady ztrácejí svou bojovou sílu. Byl vám přiznán statut válečných zajatců. Je válka, pane Cohene.